poprvé tvůj obraz jsem viděl plát. To bylo tenkrát za měsíční noci, když jsem ti šeptal, jak mám tě rád. Rozkoší tvá ústa se celá chvěla, když líbá sen šíjí tvou bělost mou. Vážení občané, na vědomost se dává, že dnes 19. června roku 1924 navštíví naši obec náš rodák, prezident, osvoboditel Tomáš Garrigue Masaryk i se svou dcerou, doktorkou Alicí Masarykovou. Nadešel památný den návštěvy pana prezidenta v Čejči. Od časného rána nastal v celé obci slavnostní ruch, závoděno v okrašlování budov, sloupů, cest a chodníků. Před tribunou a po obou bocích vytvořili dvě malé rečky na oranžovém písku ze slováckého ornamentu krásný koberec pískový. V přípravách uplynulo rychle dopoledne. Popoledni přicházelo z okolí množství lidu. Všichni chtěli býti co nejblíže místu, kde bude pan prezident. Kolem tribuny stáli legionáři, obecní rada, učitelstvo, duchovenstvo, žáci školy. Každého z nás přitiskla k srdci máma. A kdyby snad tisíc přešel mil a tisíc srdcí slyšel být, to za ní jen musíš. Vyndal zapíchnutý slovácký nůž z nakrojeného chleba a kousek si ukrojil. Krojovaný šohaj nabídl soli, dřevěná solnička, ze které si prezident špetku soli vzal, byla omalována národním ornamentem a ověnčena rozmarínem. Prosím, osvalte si. Doktorce Alici Masarykové a její průvodkyni nabídnul chléb se slovy.
A vy, slečno, si také ukrojte. A dokola kolem, abyste dostala šohaja s domem. Obě dámy si ukrojily větší krajíčky. Doktorka Alice Masaryková prohodila. Domnívám se, že šohajíč by pro mě asi nebyl. Poté se ujal slova starosta Karel Vrána. Noze, zbraň! Jménem obce Čejčské dovoluji si vás jako rodáka našeho okresu a čestného občana naší obce co nejúctivěji uvítati a co nejvřeleji pozdraviti a zároveň vás ubezpečiti naší láskou a vděčností za ohromnou práci, kterou jste pro naše osvobození a naši samostatnost vykonal a doprosud pro konsolidaci našeho státu dodnes v těžkých dobách s obdivuhodnou a bezpříkladnou trpělivostí a obětavostí konáte. Přejeme vám při vstoupení na půdu naší obce, kde jste kousek svého mládí jako kovářský učeň strávil, byste vzpomínkami na tuto dobu a pobytem mezi námi pokřál a osvěžil se, abyste se cítil jako doma a posílil se naší láskou a oddaností ku další práci, která vás ještě očekává. Mnoho od doby vašeho mládí se zde v naší obci, myslím dokonce, že i ku prospěchu změnilo, mnohé však zbývá ještě vykonati. Celý plodný život svůj zasvětil jste práci pro blaho utišťovaného lidu jako dobrý tatíček a na nás jako hodných a vděčných dětech je, abychom se řídili vašimi moudrými radami a příkazy, jenž splniti slibujeme. Končím přáním, by vám prozřetelnost ještě dlouhého věku dopřála, byste obtížné dílo mohl dokončiti, zabezpečiti a z něho se s námi těšiti. Za naši obec dovoluji si vás poprositi, zda byste v upomínku na váš zájezd k nám obraz obecné školy, kterou budujeme, laskavě přijal a dovolil, by tato škola směla se nazývat školou Masarykovou a zapsal se nám do knihy pamětní obecní a školní. Na městečko Čejč a z velké zkušenosti zde vždy rád vzpomínám. Pokládám za štěstí, že jsem se zde učil kovářskému řemeslu. Ruční práce a práce takzvaná fyzická, vůbec tím, že je bezprostředně užitečná, učí člověka praktičnosti ve všem jednání. Vzpomínám na čejskou kovárnu a své zkušenosti v ní velmi často. Vidím zde velké pokroky, které jste učinili a vím, pane starosto, jakou jste v ní měl účast. Děkuji vám za vaši práci a přeji vám další úspěchy. Těším se být s vámi. Pan prezident podal po těchto slovech pravici panu starostovi. Tento byl uznáním prezidentovým pohnut až k slzám. Dojemná to byla chvíle. Potom pozdravili prezidenta školní dítky jeho oblíbenými písněmi a básní od Františky Svobodové Goldmanové. Synku, no malý jsi, a synku, synku, no malý jsi, tatíček se ptá, oralý jsi, tatíček se ptá, oralý jsi. Malý Slováčkové, vítáme tě vřele ve tvém kraji, jenž přítomností tvojí vzácnou podobá se pro nás ráji.
My šťastní jsme, že kráčíme v těch místech, kde kráčela tvé noha malá, kde tvé hlava mladá, snivá, v dobrých věcech prospívala. My šťastní jsme, že osud dobrotivý nám tebe dal, tebe svému lidu by sněl si z něj porobu tu těžkou otroctví staletou bídu. A štěstí tomto děkujeme za tuto překrásnou, šťastnou chvíli a voláme ti ze srdéčka. Zdráv buď, tatíčku náš milý.
Potom podala Leopoldina Rilková, žačka 4. třídy, panu prezidentovi vyšívaný šátek, práci to žákyň 4. třídy, zavedení učitelek Anešky Drdácké a Marie Pavlíkové, použito ornamentu z obojků slováckých zdejšího kroje. Jmenovanou žačku doprovázel Josef Hikš, žák 4. třídy. Oba byli v kroji. Pane prezidente, tady máte na památku. Děkuji. Pak předstoupil Jan Pecu, předseda společenstva kovářů a podkovářů okresu Hodonínského Stěšic, rodák z Čejkovic, promluvil takto. Pane prezidente, jménem společenstva kovářů a podkovářů politického okresu vašeho rodného města dovolí si vás jako předseda na půdě této, kde jste jako mladík též perlík ve své pravici třímal, co nejstrdečněji uvítati. Pane prezidente, věstež, že veškeré kovářství celé československé vámi osvobozené vlasti a zvláště my, kováři tohoto okresu, kde vaše kolébka stála, jsme hrdi na to, že osvoboditel a náš první prezident byl kovářským učedníkem a nepřejeme sobě nic jiného, než aby ta pravice, která někdy dobře perlíkem dovedla vládnoutí, též otěže vlády ještě dlouhou a dlouhou řadu let držela ku blahu a spokojenosti veškerého obyvatelstva, vámi osvobozeného národa československého. Prosím vás, pane prezidente, abyste se na památku vaší dnešní návštěvy podepsal do naší pamětní knihy. Za zaměstnance státního velkostatku uvítal prezidenta Ferdinand Červinka kovář ve dvoře takto. Jménem všech zaměstnanců na velkostatku dovoluji si vás, pane prezidente, úctivě pozdraviti a co nejsrdečněji přivítati. Celý slovácký kraj je pyšný, že z jeho středu povstal muž, jež má o československý národ největší zásluhy. Tím více my, zaměstnanci u velkostatku, jsme na to hrdi, že syn chudého deputátníka vyšinul se svou pílí až k nejdůstojnějšímu postavení býti vůdcem celého národa. Na důkaz lásky a úcty dovoluji si vám, pane prezidente, nabídnout ti nepatrný dárek, kladivo, upomínku to na dávné chvíle strávené mládí v kovárně zdejšího velkostatku. Dokončil řeč, vyněl Červink. Dokončil řeč, vyněl Červinka z tmavého pouzdra kladivo a podal je prezidentu. Pak přisedl pan prezident ke stolu na pódiu postaveném a podepsal se do pamětní knihy obecní, do kroniky školní a do pamětní knihy kovářského společenstva. Potom prezident přišel k legionářům, sokolům, orlům u pódia stojícím, podal každému ruku a ptal se, odkud jsou. Oslovil ho Jan Novák z Hovoran takto. Pane prezidente, s city plnými radostí blížíme se k tobě, tatíčku, vůdci a pane náš. Bychom se jako rodní na prahu tvé kolébky poklonili. Klademe si za povinnost neminouti žádné příležitosti, kdež by nám bylo možno vyslovit i tobě city své úcty a lásky s nejsrdečnějším přáním, by blaho a štěstí na cestách tě provázelo. Přijmi naše ujištění, drahý otče náš, že nevyhnasne v srdcích našich vděčnost k tobě za činy,
které národu a lidstvu si prokázal. Jsou si věrný odkazu svých předků a slovům tvým i příkazům v těžkých dobách za hranicemi, prohlašujeme, že nesložili jsme ruce v klín, ale jako les dubový, jednotně, hotoví jsme pro tebe a národ svůj veškeré přinésti oběti. Zdrav buď a neumírej, toť vzkaz tvých věrných bratrů legionářů. Předseda okresní politické zprávy Rudolf Michalica představil pak prezidentu korporace, místní školní radu, obecní radu, duchovenstvo a učitelstvo z Čejče a okolí, úřednictvo a na lavkách sedící staré známé z doby mladosti. Vnučka Eduarda Jeřábka, prezidentova to kamaráda z dětství, podala prezidentovi kytici a oslovila jej. Tatíčku náš Masaryku, ty jsi tak pro nás pracoval, ty jsi nám dobil republiku, by se každý radil. Přišel jsi k nám jako anděl, poselství nám zvěstovat, my tě máme všichni rádi, přišli jsme tě přivítat. Tatíčku náš tatíčku, zůstaň s námi mnoho let, abys hodně okusil republiky sladký květ. V těchto slovech pan prezident odhalil pamětní desku, která bude navždy upomínat na jeho mládí prožité v Čejči. Poté se prezident špalírem obecenstva odebral ku svému autu. Všimnul si ještě pískových koberců podél chodníků. Od okamžiku, kdy sestoupil prezident z pódia, opouštělo obecenstvo přes úsilí pořadatelů svá místa. Každý chtěl být co nejblíže milovanému hosti. Tento usedl do auta slovy, buďte s Bohem. Se všemi se rozloučil a odejel městečkem do Čejkovic. Pane prezidente, ještě než odjedete, mohl byste se s náma a se svým doprovodem vyfotit do místní kroniky, prosím. Prosím i všechny hosty, kteří se chtějí vyfotografovat, aby šli k pódiu a vyfotíme se. Malou se.